Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa, u dnešního vlogu. Doufám, že jste se na mě těšili tak jako já na vás. Po dlouhé době zase vychází video. Hej! Omlouvám se předem za to, že nejsem učesaná, ale zrovna jsme vstali, je 6 ráno. A manžel zrovna odjel do práce, děti si teďko hrajou. A jim můžete vidět, protože jsem včera jim nafukovala bazének, dneska nadcházejících dnech má být docela hodně teplo, takže jsem se rozhodla, že jim nafuknu bazének. Jenomže ten, co jsem nafukovala z loňska, tak jsem ho dofoukala, málem jsem se vyfoukla plíce a najednou jenom slyšíme jo, byla v něm díra. Tak jsem si řekla, já ho nechám vypustit a pak ho vyhodím do plastu. Jenomže když jsem se k němu vrátila po druhý, tak jsem ho našla už v dezolátním stavu, protože se k němu dostali psy a totálně ho roztrhali. Takže i kdybych ho chtěla zalepit, tak už ho nezalepím. Tak jsem ho rychle běžela do Lidlu, protože vím, že tam měli malý bazénky a měli tam tenhle ten poslední. Takže jsme ho včera s manželem večer ještě rychle nafukovali, aby ho dneska měla a nemusela jsem se s tím už držovat, když vlastně děti budou vzhůru. No, tak se tam takhle hrajou a akorát to budu muset kýblovat, takže to budu dělat asi půl dne, protože hadici nenatáhnu a nefunguje nám čerpadlo na zahradu. Takže... Nazdar, pane. Ahoj. A? Nazdar. Jsi takový vážný. Tady málo k snídaní chlebík. Ham. Viktorka už je posnídaný, bum, ta snídá s tatínkem. Dobrý den, pane, zase chcete papat? Dobře, je. Je, ham. Naschledanou. Tak, Lea si momentálně užívá dopolední spánek a já musím jí posekat zahradu, protože jsem počítala s tím, že to manžel o víkend poseká, ale bohužel musel do práce, takže to neposekal, takže si to musí udělat maminka. A nechci, aby se tady děti prostě brodily ve vysoké trávě, přece jenom klíštěta a takhle. Sice Viktorka je očkovaná, ale pořád klíštěta mít nemusí. Tak jdem na to. Zhůru na práce. Tak před pár vteřinama jsem se rozčílila do nepříčetná. Hlavně z toho důvodu, vidíte tady ten bazének? Tak jsem si řekla, že jelikož je teplo, že prostě dětem nepustím bazének, aby se čvachtali, že jo. Jenomže mi prostě nejde nasadit hadice na kohoutek, něco na tom kohoutku prostě chybí a momentálně se nemůžu dovolat manželovi. Tak jsem si řekla, že to prostě odkýbluju, že jo, postaru. Takže jsem vzala nějaký 12-litrový kýble, tahala jsem se tady s tím jako blázen. Pak najednou přijdu k tomu bazénku a Vita tam naházela písek. Jo, paráda. Takže jsem tady vynadala a šla domů. A musím teďko vymejt, musím tam tu vodu pitomou nakýblovat znova. Už se mi i vaří voda, abych tam dala horkou vodu. Proč já? Chápete to? Prostě ty, co mají děti, asi to chápou. Ale ne, neustále mě ta holka překvapuje. Řeknu vám jednu věc. Dnešní den opravdu stojí za to. Na to, že neděle, můj muž je v práci, takže jsem zase dětma doma sama. A Leo věčně pláče. Nevím proč, prostě poslední dobou je na mámě strašně závislej. Jakmile udělám třeba dva kroky stranou, tak on začne hystericky brečet, že jdu pryč. Takže u nás se neustále brečí, Viktorka zlobí, počůrala se dneska, měla bobíka, když to řeknu takhle, v plíně. Jo, má pořád plíny na noc, nebo jakoby na spaní i na odpolední spánek. Nějak se od toho nemůžeme odnaučit, takže pokud máte nějaký tip, tak mi ho prosím napište, protože už bych byla ráda, kdybychom to se toho zbavili, i když jako se snažím nějakým způsobem motivovat, aby to opravdu vydržela nebo něco, tak to furt nějak nejde. Pak s tím bazénkem, to mě taky jako dostala, já jsem se tady tahala prostě s kýblema vody a ona mi tam ta potvůrka malá nasype písek. Takže jsem ho vlastně vypustila, vyčistila, nakýblovala jsem tam, nebo nanosila jsem tam další kýble vody a zjistila jsem, že máme roztrhaný slunečník, nebo vzpomněla jsem si, já jsem to věděla, že máme roztrhaný slunečník právě k bazénku.
jelikož jsme na malém městě, tak v neděli tady je prostě všechno zavřený, tak jsem šla do Kauflandu, protože tam většinou takovýhle ty blbosti prostě mají. A neměli tam ani jeden. Takže jsem byla nucená se prostě hecnout a dát tam ten mírně roztrhaný, rozkousaný svlečník od psů, aby tam měli aspoň trošku stínek. Tak Viktorka se teď koupe, Leo ještě spí, já jsem právě doobědvala asi ve 3 hodiny odpoledne a už jenom čekáme, až se Leo zbudí, půjde taky do bazénku a pak přijede táta a šoupnu mu děti a nebudu nic dělat. Pán už se nám probudil, už se nám probudil. Čau, ty děláš čau. Ty děláš čau. Nebí maminku. On bije maminku vždycky, viď? Vždycky mamince na facku, jo? Tak, jdem se namazat, dáme klobouk a jdeme ven. Jdeme ven. Jdeme ven. Jdeme. Je dobrý papání. To je meruňka. Co to je? To je meloun. A co to je? To víš, co je. Co to je? No maliny. Maliny. A tohleto? No, to jsou ostružiny. Hm? Dáš malinu i bráškovi? Tamto. No, malinu. Tamto. Jo. Dáš i bráškovi? Tady je ten úžasný, úžasný slunečník. Který ty dáváš pozor? Co? Ty dáváš pozor na ně. Jako hodná, viď. Papa? No. Hešáku, ahoj. Jdeš za Kirinkou, viď? Ne, já jdu tady. Já jdu tady. Já myslím brášku, víš? Ale nelezte tam hlavně, jo? Ať vás to nenapadne ani. No? Já no, už to papa má malinu. Ať já dám malinu, jo? Jo. Dobře. Já jdu na malinu. Co je? Co ty tady dolejzáš? To je moje. Co? A ty zase žárlíš? Ty zase žárlíš? Hello. Hello. To nejto. Ty jsi hodná. Ty jsi hodná. Hodnej tapice. Ty jsi hodná sestřička takhle na brášku, vy. No. Máš brášku ráda? No, mám. Teď já jdu nepapání, Levi. Jo, dobře. Já nemám boty, sestřička. Kerry, nech ho, když tak leží. Kerry. Mami, já nemám. Já vás ale nevolám. Arči. Ty jsi šel to nejtot. Mami. Já jdu nepapání. Ty jsi takovej chudák, viď? Obletovaný. Mami, já jdu nepapání, Levi. Jo? Jo. Jej. Mami, já tam tu, já budu Leva krmit. Jo. Jo. Ty jsi šel to nejtot. Ježíš, zase ho neuškrt, prosím tě. A vezmeme pak pejsky do řeky? Ano. Jo. Já mám pak přepočet. Jo, vezmeš si takhle plavky a pojeme do řeky, jo? Jo, já půjdu na děti. Ty ne, pejsci půjdou do řeky. Jo? Vezmeme psi do řeky, jo? Mami, já půjdu levá tady. Jo, tak krm brášku. Mrkejte na ty jahody, jahody, se těším. Jsme totiž takový zahradníci. Tady máme lusky, protože prostě miluju lusky. Tam jsou řekvičky, které prostě nikdo nedokáže sníst, protože jich je tam strašně moc. A tam pak mám rajčata a bylinky a saláty.
bude všechno z dnešního vlogu. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.